tak jsme tu u druhého partu. Mafia. Tak, teďka to ještě přeskočím, aby jsme stihli ještě tenhle díl. No, doufám, že ještě stihne tenhle díl, že nepůjdem ještě třetí čas, protože mám, jak jsem říkal, málo paměti na iPadu. No správně, točím to z iPadu na PlayStation. No to jste asi viděli, jak, protože vidíte prostě můj dům, trošku kousíček a já jdu do obchodíku. Já tam zabiju. Teďka jdu obchod. Dobrý den. Můžu vás začít pomoct? Ne, on nemá peníze. Určitě zjistíte, že se kvalita za takové peníze vyplatí. Pojď sem na košile, já chci košili. Milion. Tohle. Jo, chci. Já chci tu košili. Já chci tu košili. Rozumíte, jdeme. Kámo, já chci tu košili. Doufám, že mě slyšíte. Protože já se bojím, nikdy mluvím potichu a nikdy až moc nahlas. Ha. A abych vás varoval, tak budu řídit jako šílenec a budu zabít jako šílenec. No, tak byste mě měli sledovat jako šílence. Stará babka, ale jabka a moje máma je stará babka. Jo. Jasně, stará babko, měla si jabko. Uvidíme se ráno. Blbá hlaška, hláška, páška, sekáška. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít i vlastní pár. Tohle nebude fungovat, pej, ale bude. Mafia začíná! A čum-čang, kong. Čum-čang, kong. Já jsem běžný kovbojský hod. Tak. A co kalotý? Jak se všímám těch videí na Mafii, tak jsem si všiml, že nikdo ještě nikdy nepřemýšlel o svých kalhotách. Aha, pinčou, napajit ty dveře, aby jsem věděl aspoň nějaký dveře. Fuj. Nechci svoji sestru šmírovat na záchodě. No vlastně bych chtěl. Ne, že bych byl nějaký sprosťák. No ty jsi sprosťák. Normálně chápete to, normálně jdu za ním a praskne mi dveře před nosem? Tak jo, to jsi neměl dělat. I když nevíte, co řekl, tak je to hodně sprosť. Co si troufá na ženskou, co? Tak se ukáž, no, frajere. Blbče. Vidíte, já mu chci prokázat laskavost, aby se už tak netrápil, že ho zabiju a normálně mě bouchne. Paja.
nový člověk. Očko. Protože to nesměl dělat. Jo, jsem silnej. Co na to říkáš, chlapečku? Tak už nech ty holky na pokoji. Když ti dlužím strašně moc peněz. Jdi Joeovi, Celest. Jo. Když je to nudé, tak vy asi vidíte, ale já, jak tu mám nastavený ten iPad, tak vůbec nic nevidím. Hele, pojď sem. A já! Máta idiotů se na ulici. Rozumím? Ne. Hej, Vidla, jen to nechte. Hele, Nechci žádný další problémy, je to jasný. jo, udělám ti problém, jasně. Co se to chlí? Ani jednou. Utíkej, jeden cucí. Takže mě dostane. Jste ani mužku nemohli dostat. Jak moc blbý. To si mě ani nevšiml. Halo. Policajte. Halo.